A co to je? Už je ráno. Je čas se probudit. Konečně nastal čas na můj nejoblíbenější podzimní svátek. Halloween. Dokonce jsem měl čas nachystat kostým. A taky mám skvělý nápad, jak vyděsit Vitu. Vím, že se bojí duchu víc, než čehokoliv jiného na světě. Takže jí můj balonek teďka určitě potěší. To bude koukat. Perfektní, to se mi fakt povedlo. Hotovo. A teď půjdeme k Vitě do pokoje. To bude sranda. Super, ještě spí. Zajímalo by mě, co se teďka stane. A ještě mám taky tyhle skvělé rukavice. A co by to bylo za žert bez rozsypaných bonbonů? Zbývá už jen do poslední. Už vidím, jak bude nadšená z tohohle zeleného slizouna. A je to. A ještě nesmím zapomenout zalepit věci do pokoje. Ať si myslíš, že je to cihlová zeď. Dobré ráno. To je strašný, pomoc. A co mám s rukama? Hrůza. Já teď Alexovi ukážu. Au. Já ti ukážu. A co je sakra tohle? Jak se teďka dostanu ven? Bebebe. Líbí si ti můj prank? Já tě dostanu. Jak se může pomstít? Jasně. To se mu bude líbit, až uvidí krvavé otisky na ručníku. Tady máme červenou barvu. To, co je třeba. Skvělý, to se mi povedlo. Hotovo. To ale nestačí. Ať se taky Alex umyje v krvavé sprše. Už vidím, jak bude ječet strachy. Pomsta bude sladká. A jasně, že nemůže chybět klasický nápis na zrcadle. Bude to úplně jako hororu. Hotovo. No, je největší čas jít do sprchy. Co to je? Hrůza, pomoc! Možná se mi to jen zdálo. A co je tohle? Tady je taky krev. Co? Ne, někdo mě sleduje, pomoc! No co, Alex, líbilo si to? To vůbec není vtipný. Mám nápad na vtip. Na to si vezmu tyhle cereálie. A mlíko. Ze začátku všechno udělám jako vždycky. Vezmem si misky. A nasypeme do nich kolečka. Hotovo. Ale to ještě není všechno. Bez těchto červíků se to neobejde. Nasypu ty roztomilé miláčky sem do téhle krabice. Jo, co se teďka bude dít? Vy to nezrychlí do toho tabletu. Radši se taky nasnídej. Jo, souhlasím. Je největší čas. To je dobrota. Jo, já taky miluji tyhle kolečka. Hm?
Nemůžu se od toho trhnout, je to tak zajímavý. A kde je mlíko? Dejme ho. Popsej mi dobrou chuť. Co? Proč se ty kolečka hýbají? To je hrozný. Alexi, ty jsi úplně... To byl jen vtip. Mám skvělý nápad. Udělám Alexovi nejděsivější filmovou show všech dob. Na to musím vyrobit speciální stůl s dírou. Vezmeme si tenhle karton a uděláme do něj díru. Teď na to dáme černou látku a do ní taky uděláme díru. Hlavní je, aby vaše hlava dokonale prošla otvorem. A taky budu potřebovat balík popcornu. To poslouží jako návnada pro Alexe. Už vidím, jakou bude mít radost, až uvidí tenhle obličej v popcornu. Prank začíná! Popcorn! Skvělý! A taky horor! Tak tomu říkám parádní Halloween! Tyjo! Kdo to tam kouše? To jsem já, chci tě sníst. Popcorn je kostra, pomoc! Já viděla, že ten prank musí být. Podle mě to bylo geniální. Musím myslet ještě něco jiného. Jasně. Co by to bylo za Halloween bez dýně? Vezmem si nůž. Odosízneme vrch. A teď se s pomocí lžíce zbavíme veškeré zbytečné dužiny. Tohle máme. A teďka té dýni uděláme obličejíček. A musím ho udělat co nejvýraznější. A teďka do hotové dýně dáme několik svíček. Aby její obličej byl co nejstrašidelnější. Super. Opatrně do ní položíme svíčky. A musíme ji nacpat pod postel. Tak, nikdo tu není. To se mi tak líbí. Teď už jen zbývá udělat krvavou cestičku k posteli. Aby se pod ní Alex určitě podíval. Jako vždycky se perfektně hodí červená barva. Pěkně s ní obrvím podrážky. Mimochodem, ta barva se potom špatně smívá, takže to doma neopakujte. A teď uděláme krvavé stopy. Zbývá jen počkat na Alexe. Aha, to je zajímavý. Co? Kam vedou tyhle stopy? Pod mojí postel? Mami! Pomoc! Ta dýně mě sežere! Ty jsi poseroutka. Poseroutka? Takže to jsi byla ty. Na tom není nic vtipnýho. Kde to jsme? Ty jsme tu vězněné. I když... Klídek, hele. Myslím, že to je něco docela zajímavého. Mary, co to děláš? Snažím se otevřít ty skřínky. Zajímá mě, co v nich je. Podívej se, je to ještě něco jiného. To musí být klíč. Ne, já tam nepolezu. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Na klíč chci pohledět. Ach jo. Takže ten klíč budu muset hledat já. Oj, je tam něco mokrýho. Asi to je obyčejná voda. To dokážeš. No dobrá. A to není klíč, je to ryba. Podívej se, jak je krásná.
Radši bych ji měl vrátit do vody. Stejně hledáme něco jiného. Tak, a tady je klíč. Jo, je to on! Mary, dělej, pojď se mnou. Je červený. Teď si ho pomocí se dostanem do červený stínky. Kouknem se. Co? Tady je dynamit! Dynamit? Můj bože, co uděláme? Musím se zamyslet. Mám nápad. Doufám, že mám sebou štípačky na dráty. Ne, to není ono. Mám je. Mary, uděláš to? Udělej to ty. Dobrá, zkusím to. Doufám, že to nevybouchnu. Myslím, že žlutý drát je ten správný. Povedlo se. Fuj, to je smrad. Nic se nepovedlo. Ale teď se mi tohle kartáž docela hodí. To je dobrý nápad. Dej mi ho taky. Ne, ne. Víš co? Máš lepší úkol. Radši běž a najdi další klíč. Jsem silná, takže to zvládnu. Zajímalo by mě, co tam asi je. Je ten želé média. Mimochodem je docela dobrý. Ale musím se rychle dostat ke klíči. Tady je. Já jsem ho nechtěla opustit. No mi jo, odemkni ten zámek. No to ne, udělej to sama. Tady je. Díky. Je to něco dost drobného. Wow. Teď mám od toho celou hlavu. Super, takže si můžu dělat parádní make-up. Na co ti budou stíny? Radši se běž podívat po dalším klíči. Dobrá, jdu na to. Divný, něco se tam hýbe. Možná dinosaur? Nebo krokodýl? Ne, ty jsou moc velké. Kouknu se, co tam opravdu je. Ty jo, páni! Ještě nikdy jsem neviděla skutečného chameleona. Je tak roztomilý. Myslím, že ho pošlu odpočívat. Potřebuju ten klíč. A mám ho. Je čas na zelenou stínku. Už bylo na čase. Tyjo, co to je? A jak se ta zbraň na peníze používá? Wow, to je spousta peněz. A jsou všechny pro mě. Cítím se jako ta nejbohatší dívka na světě. Super. Mary, vrať mi moje peníze. A dostaň pro nás další klíč. A když trochu zapodvádím, já vidím všechno. Dobrá, budu muset na to jít čestně. Je tam něco příjemného na dotek. Je to jako kinetický písek. Jo. A mám klíč. Hurá. Můžeme se podívat do modré stínky. Šňůrka? Co se asi stane, když za ní zatáhnu? Wow, něco na ně spadlo. Tyjo, to jsou parádní kuličky. Ještě za ní zatáhni, je to parádní. Super. Jsem skutečná dcerevna všech golových kuliček. Úžasný. Zdá se, že tam objevil další klíč. Je na čase ho dostat. Co to asi je? Fuj, to jsou nějaký červy. Tak, musím ten klíč rychle vyndat. A už ten hnus nebudu muset čahat. Fuj, já se pozracím. Mary, zachraň mě. Všechno se vyřešilo samo sebou. A můžu se podívat do růžové skřínky. Co pak tam je? Oj, růžová pěna. A podle mě je to legrační. Jo, protože můžu udělat tohle. To je zábavný. Mary, teď ty, najdi další klíč. Po těch čerech se tam bojím strkat ruce. Fuj, zase je tam něco hnusného.
Ale ten klíč stejně budeš muset dostat. Dělej. No dobrá. Co to asi je? A to je oko! Jo, je to oko. Žele oko a moc dobrý. Hej, co to děláš? Jsou to sladkosti. Hledej dál. A tady je. Hurá, je čas na modrou. Mio, je to tlačítko. A nechám tě ho zmáčknout. Hotovo. Oj. To je hnus. Ještě jsem to tlačítko zmáčkla já. Jinak bych teď musela stát pod tím hnusným modrým slizem. No, já jdu pro další klíč. Co to je? Fuj, něčí vlasy. Hnus. A proč to házíš na mě? To je nechutný. Neudělal jsem to schválně. A vůbec, kde je ten pitomý klíč? Tady je. Je nejvyšší čas odemknout tu nejtajnější skřínku ze všech. Hej, ale budeš to dělat ty, víš? Dělej. Ty, osobní dobroty. Sušenky Oreo, jupí. Dej si. Děkuju. Mňam. Jo, je to moc dobrý. Mio, mohla jsi mi dát ještě jednu aspoň. No promiň, to bylo opravdu dobrý. Možná ty další bude taky něco dobrýho. No jen si musím najít klíč. Fuj, tam něco slizkýho. Asi to jsou syrová vejce. Klíč ale mám. Podíváme se, co vyšlo té skřínce. Mio, chceš to odemknout? Chceš? Zamyslím se. Dobrá, souhlasím. Kecám. Uhni mi z cesty. Kouknu se do ní já. Protože jsem si jistá, že je tam něco skvělýho. Oj, to je peří. Wow, Mary, ty praši kukuřátko. To je ta nejtipnější věc, jakou jsem neviděla. Nesměj se mi. Radši dojdi pro poslední klíč. Dobrá slepička. Dobrá. Poslední úkol. Co to je? A to jsou červy! Musím ten klíč rychle vytáhnout. Malem jsem obdala strachy. Doufám, že v té poslední něco skvělýho. Chudáčku. Kouknem se. Hurá! To je náš klíč ke svobodě! Zvládli jsme to! A je čas, co vypadnout. Vyhráli jsme! Hurá! Jo, paráda!